Dobrý večer. Začínají zprávy Marcelína Vymaštila. Ještě jednou dobrý večer. Dnes se podíváme na masového vraha na Královéhradecku, koukneme se na brutální bouračku 6 vozidel na dálnici D1 a zjistíme, jestli opravdu vyhlášená celosvětová zubní pasta obsahuje kokain a nikotin. Stěžery, poklidná vesnice nebo místo, kde jsou vraždy na denním pořádku. Od té doby, co tady policie vyšetřuje, vládne ve vesnici neklid. A teď exkluzivní rozhovor s kapitánem vyšetřovacího týmu. Dobrý večer. Dobrý večer všem divákům. Řekněte nám něco k případu, prosím. No, tak stalo se to včera večer a od té doby na něm nepřetržitě pracujeme. Vytrvalost mých mužů je naprosto neuvěřitelná a máme zatím sice ale jednoho podezřelého. Prosava povlila. Pane, ano? Doufám, že jste teďka neřekl jeho jméno. To se vystřihneme. Samozřejmě. Moc mě to mrzí. Stěžery, taková míru milovná vesnice. Je to skandál. Může za to Satan. Zavádím očistu celé vesnice a okolí. Hřibská, Chaloupek a Stěžírek. Právě se nacházíme před Stěžerským hřbitovem a máme tady exkluzivní rozhovor s obětí. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak se vám stalo to, co se vám stalo? No já vlastně ani moc nevím. Nejprve jsem něco zaslechl na zahradě, víte? Potom mě to rozbilo v okno. Potom mě to popodalo do břicha. Potom mě to obvěsilo. Potom mě to uřízlo hlavu. A následně to ukouslo 3 prsty na mé pravé noze. Následně mě to potom ukřižovalo na pentagramu. Ale kdybych měl někoho podezřívat, tak je to Prdoslav. Tím jsem si celkem jistý. Prdoslave, jaký jsi měl vztah s obětí? Tedy Milanem Poblilem. No, byl to můj bratr a taky spolužák, se kterým jsem chodil na základku a později i na gymnázium. Sice mě šikanoval od první třídy, přebral mi holku, se kterou jsem chodil 6 let a potom s ní chodil jenom týden. A zabil mi mého bengálského chrousta, Bobeše. Ale nikdy bych ho neukřižoval, pobodaného, obvěšeného bez hlavy, s ukouslýma třeba prstama na pravé noze na pentagramu. My jsme ale o pentagramu nic neříkali. Jak vidíte, díky naší skvělé televizi a reportážnímu týmu se tato masivní krvavá vražda podařila vyřešit. Konimír Vymaštil, zprávy Marcelína Vymaštila 2025. A Karle, jak se má žena? Marcelína, jsme živě. A teď se podíváme na extrémní bouračku 6 vozidel na dálnici D1.